Takže já bych chtěl poprosit paní ministryni, zda by předala certifikát panu řediteli školy. Pane řediteli, díky celé škole, nadšení a samozřejmě zejména vám, ale také týmu tady děvčat, se vám dovolím předat toto osvědčení o tom, že tady na škole má norská kuchyně otevřené dveře i mimo projektový den, paní velvyslankyně. Děkuju moc. Dál bych chtěl požádat paní velvyslankyni, aby předala certifikát paní vedoucí školní kuchyně. Jeg må få lov å si, hun har gjort en strålende jobb med hele sitt team av kokker. Veldig bra. Velmi se chci poděkovat paní vedoucí. Udělala vlastně tady úžasnou práci, nejenom vy osobně, ale celý váš tým. Moc krát děkujeme. Na závěr bych chtěl požádat pana senátora Plečka, aby předal certifikát paní hlavní kuchařce, paní Stočkové. Představím naší paní, která je vedoucí kanceláře, hospodářka školy, člověk, který celé to soukolí školy tady drží a je to náš skvělý nepedagogický pracovník, takže paní Peškovou poprosím. A je mě ctí, že mohu ocenit místní ministryni financí. Jako druhého zaměstnance, kterému dneska určitě patří dík za celou tu organizaci, tak z nepedagogických pracovníků paní vedoucí školní jídelny, nejenom za ten dnešek, ale za to, že celkově tu školní jídelnu vede dobře a těchto aktivit navíc dokáže dělat a zařídit také hodně. Nyní mezi pedagogy bych poprosil paní učitelku Kamilu Hráčkovou, dlouholetá zkušená učitelka na prvním stupni, která navíc vede, tak jak jste měli všichni příležitost vidět, velmi úspěšně a velmi šikovně sbor zpěváček, takže jí děkujeme. Za druhý stupeň ocenění dostává paní učitelka Lenka Smékalová, dlouholetá skvělá učitelka, která má spoustu aktivit, práce s rodiči, s dětmi, a výtvarný ekologický aktivity, které žijou na naší škole. Ano, teď bych chtěl představit Vojtu Redlicha, abych ho poprosil. Je to náš žák druhé třídy, který ačkoliv má handicap sluchový, tak všechno šikovně zvládá. Bezvadně s dalšíma dětskama ve své třídě a s pomocí paní učitelky a asistentky studuje, takže ho moc chceme pochválit. Poprosím Adélu, aby se přišla za paní ministryní. Adéla je dlouholetá šikovná žákyně a skvělá zpěvačka sólově i ve sboru. A poprosím Patrika Nečase. Patrik je hokejista, protože my máme tady 55 hokejistů profesionálních a přes své tréninky a přes obrovskou zátěž patří k těm, kteří například vyhráli mezi základními školami městské kolo zeměpisné olympiády, je nejlepší v Brně, takže zvládá sport i studium, takže mu chci taky poblahopřát. Každý máte v balíčku vyrobeném našimi žáky dva výrobky našich žáků, který teda dělali ne dneska, ale s předstihem, aby to bylo nachystané, takže vám jménem školy. Samý závěr bych chtěl poděkovat jménem asociace celé škole a hlavně školní jídelně, která svým nasazením dokázala, že dokáže i nemožné. Chci poděkovat těm, bez kterých by to asi nešlo, a to je nějaká finanční podpora, takže chci poděkovat firmě Bono Gastro Service, chci poděkovat firmám Makro
A chci také poděkovat Státnímu zdravotnímu ústavu za jejich, kde je mám, tamhle, za jejich pečlivý dohled nad celým norským dnem, nad celou nutricí a samozřejmě nesmím opomenout ani Všeobecnou zdravotní pojišťovnu.